Hezký den. To dnešní vysílání se bude týkat rad do začátku vztahu, ale možná se v něm naleznete, i když už ve vztahu jste nějakou dobu. Tak já opět přečtu otázku od ženy, která mi píše. Ráda bych poprosila o radu či doporučení vhodného kurzu pro pár, který spolu v uvozovkách teprve začíná. A i přesto, že velmi chce, tak se mu stále nedaří se nějak sladit. Přemýšlela jsem nad retreatem pro páry, nicméně si nejsem jistá, zda je kurz prospěšný spíš pro páry, které spolu mají už delší historii. Abych vás v krátkosti zasvětila do situace, s přítelem jsme teprve pár měsíců, dlouhou dobu jsem byla single a tak nějak jsem pozapomněla, jaké to je být opět ve vztahu. Moje představa byla taková, že v počáteční fázi je vše skvělé a že hádky přichází až po nějaké době. Nicméně my oba jsme komplikované a velmi citlivé osobnosti. Za velmi krátkou dobu jsme prošli několikátou krizí, hlavně z mé strany. Přítel mě musel naučit, že hádka neznamená automaticky rozchod. A já jeho zase musela naučit, že to, co potřebuji, je prostor pro sebe a pro mé koníčky a neznamená to, že s ním nechci být, anebo že mám nějaké zaječí úmysly. Oba máme nějaké bolístky z předchozích vztahů, které nám vyplouvají na povrch. Já tohle ještě než budu číst dál rovnou okomentuju, protože to, co jsem právě přečetla, já mám pocit jako žena, která píše tu otázku, že když se pohádáme, že by to vlastně měl být konec toho vztahu a on mě naučil, že to automaticky neznamená rozchod a naopak já mám potřebu prostoru pro sebe, koníčku a on to vlastně nechápe a myslí si, že já s ním nechci být. Většinou, typicky, statisticky vzato, by to v párech bylo, u páru bylo naopak, kdy to bývá častěji spíš žena, která má větší potřebu blízkosti s partnerem, být víc spolu, dělat víc věcí spolu. A je to, řekněme, typicky maskulinní vlastnost. A já chci prostor pro sebe, chci svobodu, chci zkrátka ten svůj rajon a neznamená to, že tě nemiluju. Jo? Takže kdybychom si to chtěli nějak zaškatulkovat a zařadit, tak ta maskulinní potřeba je mít víc klidu, mít víc prostoru, mít víc svobody, zatímco ta femininní potřeba je mít víc vztahu, mít víc propojení a mít klidně i víc té emoční výměny. Klidně se budeme hádat, klidně u toho budeme brečet, klidně si budeme nadávat, ale to neznamená, že tě nemiluju a chci s tebou být. Jo? Takže to je spíš ta, řekněme, femininní vlastnost a z toho, že to čtu, že to takhle bývá naopak, tak bych osuzovala i na takzvanou opačnou polaritu, což není v dnešní době nějak nezvyklá záležitost. A velmi často my do té opačné polarity vstupujeme i z určitých obav. A z obav, že bychom mohli být zraněni a proto si třeba chceme udržet víc toho prostoru a podobně. Nevadí, budu číst dál. Přítel mě má hrozně rád a neustále opakuje, že lepší ženskou v životě nikdy neměl. Ale já mám často pocit, že on pro mě není dost dobrý a že kdyby to byl on, tak by to vše bylo ještě hezčí a snadnější. Opět bych řekla, tohle častěji bývá typicky maskulinní představa, jo? Že v té lásce všechno plyne krásným způsobem a když se hádáme nebo když je ta druhá polovička nešťastná, takže to není láska a je to nějaký omyl. Ale to tak samozřejmě být nemusí. Celé mi to přijde jako hrozná fuška. Více se hádáme, než smějeme. Občas mám pocit, že je nám lépe, když jsme od sebe a můžeme svobodně dýchat. Jsem zvyklá žít velmi aktivní život single ženy. Přítel bohužel není tak aktivní, jak bych si já přála. Musím dělat hodně kompromisů a často děláme koníčky, které má rád on a já je akceptuji. Mám klasicky vysoké nároky, jak sama na sebe, tak i na partnera. Jakmile se objeví první zaškobrtnutí, tak mi v hlavě naskočí to, že nejsme kompatibilní a že to není on s velkým O. Několikrát jsem přemýšlela nad rozchodem, nicméně vím, že to není poprvé, kdy se takto chovám, rovná se utíkám. A asi je na čase s tím něco udělat. Konečně mám muže, který chce na věcech pracovat, který neutíká, neignoruje ženské emoce, je empatický, pozná, když se něco děje a chce slyšet, co je za problém. Pakliže se vám povede vyčíst něco z těchto pár řádků, budu ráda za jakékoliv doporučení, co by nám pomohlo. Nemyslím si, že jsou naše problémy jakkoliv unikátní, ani aby na ně neexistovalo řešení. Já mám klasický pocit, že by se přítel mohl víc snažit, chybí mi ta jiskra, co měl na začátku, a on má zase pocit, že se naštvu kvůli každé kravině a jsem pak dlouho kyselá. A tady už bych řekla, to je typicky, už tady ta polarita je, jak kdyby víc sedí, co se týká toho, on by se měl víc snažit a zase on má pocit, že já jsem kyselá, že se moc naštvávám a tak dále. To vše plus stres v práci způsobilo, že máme poslední týdny problém i v oblasti intimity, není chuť. Od začátku jsme měli fantastickou komunikaci, ovšem jsme otevřeně mluvili, řešili jsme každý problém, ale poslední týdny mám pocit, že jsme se oba uzavřeli, máme plné zuby všech hádek a tak radši nekomunikuje, co nám vadí, aby z toho nebyla další hádka, což se v nás logicky akumuluje, a děkuji za váš čas a doporučení, jak dále postupovat. Takže já děkuji za otázku. A co bych k tomu doporučila? Já jsem mluvila chvilku o těch polaritách, co bývá typické, což znamená, že pokud někdo nezapadá do toho takzvaně typického obrazu, že je něco špatně, spíš jsem chtěla pojmenovat určité tendence. A co bych řekla za sebe, ano, je velmi přirozené, že už po pár měsících v tom vztahu se násobí určité třecí plochy, že tam dochází víc k nesouznění, nedorozumění, kdy najednou začneme narážet na to, že jeden chce A, druhý chce B, nebo že něco řekneme a není to pochopeno a tak dále a tak podobně. A vlastně to je ta, jak kdybych tomu řekla, slaďovací fáze, kdy my určitým způsobem vytváříme model pro další průběh vztahu. Některé vztahy se po těch několika měsících, když to takhle začne drhnout a pak to třeba drhne pár dalších měsíců, rozpadají. A nebo začnou přicházet na to, jak s těmi třecími plochami zacházet lépe. Jak si třeba lépe nastavit komunikaci, jak si lépe nastavit čas jeden pro druhého a tak dále a tak podobně. To bývá trošku jiné pro každý ten vztah. Nicméně my se v tomhle období, které typicky bývá něco mezi 3 až 6 měsíci od začátku vztahu, učíme, jak zacházet s krizí. Nebo spíš v tu chvíli bych spíš řekla s krizovými momenty, protože ona to nebývá vyloženě taková krize, ale bývají to určité kritické momenty. A my si vytváříme model, jak s nimi budeme v tom vztahu zacházet. A ten fígl není v tom, abychom konflikty neměli, ale je umění naučit se s těmi konflikty zacházet tak, aby ten vztah rostl a neuvadal a neupadal. Takže varianta A by byla, že zjistíme, že se třeba opravdu k sobě nehodíme, tak já řeknu i pár slov k tomu, kdybychom si třeba mohli říct, a jsme opravdu každý jako úplně z jiného těsta, a tím mám na mysli, máme velmi odlišné hodnoty, máme velmi odlišné představy o životě, kam chceme směřovat, co chceme v životě dělat. A já bych se dívala na takové zásadní momenty toho souladu nebo nesouladu. Pokud máme hodně rozdílů v našich životních hodnotách, co pro jednoho je důležité a pro druhého důležité není, a nebo opravdu takové to životní směřování, to, co v životě chci vytvořit, jakým způsobem chci žít. Pokud tam je hodně velká disharmonie, tak je šance, že ta disharmonie v tom vztahu bude přetrvávat. Pokud jsou tam takové velké odlišnosti v tom základu, v tom hodnotovém základu a v základu té, řekněme, životní cesty, kam chceme jít a co chceme v tom životě tvořit. Takže pokud tam by byl velký nesoulad, a teď nemyslím v drobnostech, že jeden, to ani neznamená, že jako klidně jeden z vás může být vegetarián a druhý může být masožrout, i když se dovedu představit, že to přináší do vztahu určité nepohodlí, ale určitě to není důvod k nějaké partnerské krizi a rozchodu, ale tak jsou určité jako hlubší, zásadnější věci, které v tom vztahu můžou dělat neplechu. A tak řekněme, že tohle by byla jeden z těch prvků, kde bychom si říkali, aha, tak opravdu, jako, opravdu spolu máme žít a tak dále. A nicméně velká část těch neshod, nedorozumění, hádek souvisí spíš s tím, že ještě nemáme ty nástroje, jak s tím konfliktem zacházet. A my se vlastně učíme, jakým způsobem vyjádřit svoje pocity, jak je vyjádřit s projevem, jak je vyjádřit slovem, jak komunikovat svoje potřeby. A ne vždycky tohle umíme. Ne vždycky to umíme i ve zbytku našeho života, abychom se dokázali za sebe postavit v práci nebo i s přáteli. A pokud to neumíme, tak je pravděpodobné, že nám to nepůjde ani ve vztahu. Ale někdy dochází i k tomu, že se dokážeme za sebe postavit ve všech oblastech našeho života, akorát v tom vztahu máme určitou nejistotu, zranění a tak se chováme netypickým způsobem. No a my si to v těch, řekněme, víc jako krizovějších měsících, které se můžou objevit po těch, jak už jsem říkala, 3 až 6 měsících zpravidla od začátku vztahu, díváme, aha, tak jak jinak spolu můžeme pokračovat, jak můžeme překonat ty konfliktní chvíle, ať už se ty konflikty týkají komunikace, trávení volného času, trávení těch intimních chvil a milování. A opravdu jde o to nastavit si takový solidní základ, který se týká toho, že komunikujeme, jak se ve vztahu cítíme a co ve vztahu potřebujeme, a dokážeme to též vnímat, vyslechnout, vypozorovat u partnera nebo partnerky, jak se ten druhý ve vztahu cítí a co by on či ona potřebovali. A tomu vlastně patří velká část naší pozornosti a témuž patří velká část naší pozornosti i v průběhu veškerého dalšího života, pokud ten vztah má být životaschopný, protože my opravdu potřebujeme průběžně znovu a znovu komunikovat své pocity a potřeby a vnímat pocity a potřeby partnera. Znovu a znovu. Opravdu je to taková kontinuální péče o ten vztah. No a v těch, řekněme, prvních konfliktních měsících se rozhoduje, jestli to zvládneme. Jestli si tam vytvoříme ten dobrý vztahový základ, se kterým budeme moct jít dál, anebo jestli se budeme urážet, stahovat se, brát si věci osobně, hádat se a vlastně se starat o to, že ten vztah půjde ještě víc a víc z kopce. Nevadí, pokud my to rovnou neumíme, ale je velmi důležité, abychom byli ochotní, přístupní se tomu naučit, což z dopisu tazatelky je zřejmé, že ona tam i vnímá, aha, já vlastně jsem všechny předchozí vztahy řešila tím útěkem, odchodem, když něco bylo nepohodlného, tak jsem z toho vztahu odcházela a teď už se trošku bojím to udělat znovu a přála bych si to dělat jinak. Takže za mě bych řekla určitě ano, a ten dotaz začínal tím, jestli je vhodný kurz pro páry, jednoznačně. Protože vy se na něm naučíte ty nástroje pro vaše další soužití. Vy se naučíte nový typ komunikace. Vy se naučíte, jak zacházet se svými emocemi, jak je vyjadřovat a jak přijímat emoce toho druhého. A vy se naučíte i, řekněme, takovou nové formy nebo hlubší formy té tělesné lásky, tak aby skutečně byla podpořena láska mezi vámi, prožitek lásky, ale současně i prožitek takové té tělesné radosti a vášně. A to je něco, z čeho pak budete moct čerpat znovu a znovu a znovu. A určitě stojí za to zkrátka nastudovat. A třeba z toho množství těch návodů, postupů, inspirací, které v průběhu toho víkendu načerpáte, si vyzobnete 1, 2, 3 věci, které pro vás budou obzvlášť užitečné a začnete je používat dál ve svém životě. Tak za mě určitě je to něco, co je velmi vhodné i pro uvědomění si například toho, co jsme dřív ve vztahu nedělali tak dobře a nevěděli jsme, jak to udělat jiným způsobem. A určitě je také moudré jít na kurz o vztazích s partnerem v tom začátku vztahu, protože na začátku míváme většinou mnohem větší připravenost do toho vztahu investovat, naši pozornost, naši energii, něco měnit. A někdy to bývá těžší po několika letech, 5 letech, 10 letech, 20 letech, teď už tam jsou ty zajeté koleje a ne, že by tam nebyla ta ochota něco měnit, ale většinou k té ochotě vede větší či menší krize opět. Jo, když nějakým způsobem naroste ta určitá bolest v našem životě a když ta vztahová bolest je už dost velká, tak ono nás to donutí něco dělat. Buď to ten rozchod či rozvod, anebo víme, ten rozchod a rozvod, to by byla taková bolest, že radši ještě vyzkoušíme něco jiného. A pak je tam vlastně ta připravenost zjišťovat, mohli bychom něco začít dělat jinak. Takže za mě jedno velké ano, ten kurz je vhodný, i když jste v začátku vztahu a můžete tam získat hodně cenné inspirace. A bude to možná poslední živý kurz Retreat pro páry v tomhle roce. My máme ten živý kurz tím a tím mám na mysli fyzicky, jako fyzické setkání. Máme naplánované na poslední srpnový víkend na Váňově statku u Pelhřimova. A pak máme další termín retreatu pro páry naplánovaný na listopadový víkend, ale už to bude v online formě. A protože víme, že jsou další dvojice, které nejenom z důvodu možných covidových omezení, ale i z jiných důvodů zkrátka vítají víc tu formu toho, že se na ten program podívají z domova a projdou si ho, ale během víkendu společně v té skupině na internetu připojených lidí ve stejném čase. Nicméně ten srpnový víkend bude pravděpodobně poslední pro tento rok, anebo nevím pro jak dlouhou dobu. Takže tohle je určitě možnost, kterou bych ze srdce doporučila. No a pak bych ještě řekla pár slov k té osobní cestě, protože žena, která mi poslala tu otázku, tak tam měla i to množství sebereflexe. Já jsem vlastně dřív problémy ve vztahu řešila tak, že jsem odcházela z těch vztahů a teď už si říkám, že to není nejlepší nápad a jak na to můžu reagovat jiným způsobem a jak to můžu udělat, aby mě to takovým způsobem neiritovalo, nedeptalo, abych měla nějakou kapacitu chovat se jinak a nebrat si třeba i věci osobně a podobně. No a to je v podstatě ta cesta posilování takového láskyplného základu v sobě. A to je, já tomu říkám, pěstování lásky v sobě sama. A je to v podstatě to, že se učíme do takové hloubky láskyplně vnímat, přijímat sebe sama se všemi svými pocity, se vším, co se v nás odehrává, s veškerými našimi potřebami. A to je obrovský bonus do vztahu, protože když my máme tenhle, řekněme, láskyplný základ nebo tu plnost lásky v sobě, která není podmíněná tím, co se děje venku, ale je to náš vlastní zdroj, ke kterému máme kdykoliv přístup, tak my jsme mnohem stabilnější v tom, když nás třeba partner nepřijímá nebo udělá něco, co by nás mohlo bolet. A samozřejmě se to netýká jenom partnerství, ale i dalších aspektů našeho života, dalších vztahů, pracovních vztahů, pracovního ocenění a tak dále a tak dále. Když v sobě zkrátka máme takový určitý pevný zdroj láskyplného ukotvení, tak my nejsme najednou ohroženi těmi situacemi, které se dějou venku. To, co někdo řekne, neřekne, udělá, neudělá, povede se, nepovede se. A proto já říkám, kromě toho, že je užitečné zkoumat ty vztahové aspekty bytí spolu a jak spolu můžeme komunikovat a jak zacházet s emocemi ve vztahu a jak se milovat, jak kultivovat tu tělesnou lásku, tak spolu s tím je velmi důležité cítit i sebe sama, nezávisle na tom partnerovi. A v podstatě, ať už je to muž nebo žena, stále znovu a znovu si klást tu otázku, jak můžu žít život, který mě dává smysl a ve kterém jsem šťastná anebo šťastný, i kdyby tady ten můj partner nebo partnerka nebyli. A pochopitelně naše partnerství a naše rodiny tvoří obrovskou část našeho štěstí životního, ale my se potřebujeme dívat i na to, aby ten náš život měl mnoho dalších zdrojů štěstí a smyslu a naplnění a nebyl ukotvený jenom v tom vztahu, anebo jenom v té rodině. A vlastně se na to dívat průběžně znovu a znovu a znovu. Můžeme si to představit i jako když máme stůl, tak ten stůl víme, že má 4 nohy a řekněme, že jedna z těch nohou je ten vztah a další noha je rodina a další noha jsou přátelé a další noha je nějaké osobní naplnění, osobní cesta No a pokud bychom chtěli, aby to všechno stálo třeba jenom na té rodině nebo jenom na tom vztahu, tak je nám jasné, že ten stůl to neustojí a my potřebujeme zkrátka sytit víc těch pilířů. Stůl má 4, ale ono jich může být mnohem víc v tom našem životě a my potřebujeme průběžně sytit každý jednotlivý z nich. Takže nejenom sytit ty vztahy, ale sytit i vztah se sebou sama a říkat si, jak to mám udělat, aby ten můj život byl šťastný a naplněný a smysluplný. A zase v otázce tazatelky ona píše, já mám mnoho zájmů, mnoho koníčků, takže tam evidentně je velké nasycení a teď se tam tvoří a zpevňuje ten pilíř toho vztahu. Ale zase pro někoho jiného může být velmi silný pilíř vztahu a ostatní pilíře jsou vratké nebo chybějící. Takže moje doporučení je dívat se na všechno a ta určitá sytost v tom ukotvení v sobě je pak i tím, co nás dělá takové pevnější nebo imunější vůči, já nevím, náladám partnera či partnerky. Najednou si to nebereme osobně, máme určitý nadhled, máme větší schopnost soucítění s tím druhým. Když je na nás například nevrlí, vyštěkne něco, tak se nemusíme hnedka stáhnout zraněně do kouta, ale třeba dokážeme vidět, že on či ona měli opravdu náročný den a když je naše srdce otevřené, tak najednou spíš tam máme opravdu takovou vlnu lásky, jako wow, on či ona se trápí. Jo? A tahle schopnost sílí, čím ukotvenější jsme v sobě a opravdu nám to pomáhá nebrat si věci osobně a tam, kde bychom se jinde urazili, mít třeba vlnu soucítění, pochopení a jak kdyby zaplavit toho druhého láskou. Ale to jde jenom, když tu lásku máme v sobě. Proto taky ty moje základní programy pro ženy jsou většinou ukotvené v tématu lásky. Ať už je to Otevři své srdce, které budu mít od 21. do 22.8. v Praze, což je opět živé setkání a je to poslední živé setkání s ženami v tomto roce a možná pravděpodobně až do následujícího léta. Tak a to je ještě taková i příležitost potkat se naživo, pracovat naživo se skupinou žen fyzicky. A další možností je zase úplně jiný program, i když má podobné téma, je to láska, ale úplně jiný obsah, a jiný průběh, jiné praxe jsou tam nastavené. A tak to je kurz Láska je tvůj zdroj, který provázím v online podobě. A jdu po dobu 1 měsíce se skupinou žen online. Nicméně tam máme hodně interakce, hodně vzájemné komunikace, odpovídám na otázky, ženy sdílejí, komunikují a do toho si prochází ode mě videa, akční kroky, meditace. A to je hodně hluboká a krásná cesta také k sobě a vlastně i k zahojení těch určitých ran, které v průběhu života jsme všichni někde získali a které, když víme, jak zahojit a nasytit takové určité svoje potřeby té lásky, takže to opravdu vytváří jinou realitu v našem životě a v našich vztazích. Tak abych to shrnula, doporučení pro tazatelku a pro další, komu ta témata rezonují. Retreat pro páry určitě, je jedno, jestli jste ve vztahu 3 měsíce anebo 30 let, najdete si v tom hodně, ať už jste v jakékoliv vztahové situaci, ať už jste zamilovaní nebo před rozchodem, opravdu. Takže retreat pro páry jednoznačně a pak pro tu osobní cestu bych pro ženy doporučila to sycení lásky, což může být v dohledné době například i na tom fyzickém setkání Otevři své srdce, 21. až 22.8. v Praze a pak něco později od 9.9. online provázení velmi intenzivní, velmi hluboké po dobu 1 měsíce v kurzu pro ženy Láska je tvůj zdroj. A tím vás zdravím a děkuju, kdo jste dosledovali až sem. Mnoho dalších zdrojů a inspirace najdete na mém YouTube kanálu, kde se můžete i přihlásit k odběru a také na mých webových stránkách denisapaleckova.cz. Mějte se krásně a těším se zase na viděnou.